Budeme pokračovat dál, budeme pokračovat přednáškou od zástupce tady strany obsahu. Jak uvidíte, jak se dá obsah nasadit a že no, uvidíme, jestli to byl nějaký velký problém nebo ne, to se doufám dozvíme. Takže slyšíme, paráda. Vítám Michala Táborského. Předávám slovo. Díky, děkuji za pozvání tady do mojí Alma Mater. Tady na tu přednášku místnost mám spoustu vzpomínek příjemných. A já bych vám teda dneska něco pověděl o tom, jak jsme nasazovali IPv6 v MOL Group. Já budu předpokládat, že už jste někdy o obchodech MOLu slyšeli. Je to teda 22 internetových obchodů. Ondra říká, že jsme poskytovatel obsahu. Ano, v tomto fóru jsme poskytovatel obsahu, jinak jsme poskytovatel balíků většinou. Nicméně, ano, budeme se bavit o technice, to znamená, já jenom rychle projedu, abyste měli nějakou představu. Obsluhujeme nějakých víc než 15 milionů návštěv měsíčně, na 800 serverech ve špičce někde přes 7000 HTTPS requestů za vteřinu, gigabyte provozu, nebo gigabit teda provozu, ne gigabyte, což nejsou žádný velký čísla tadyhle v tom fóru samozřejmě, ale pro nás, jako pro poskytovatele obsahu, my ten gigabyte musíme někde vygenerovat a tak dál, takže nějakou infrastrukturu tam máme. A ze síťového pohledu my máme vlastně registrovaný svůj autonomní systém, z vícero důvodů. Jedním z těch důvodů je, aby jsme mohli přecházet mezi datacentry, aby jsme mohli využívat vícero poskytovatelů. Takže jako nás jako poskytovatel obsahu, my jsme to měli jako možná trošku jednodušší v tom, že my jsme si vlastně mohli s tou sítí dělat, co jsme chtěli. Proč vůbec do toho jít? Tak možná už je to tadyhle nošení sov do Aten. Každopádně my jsme prostě k tomu přistoupili někdy v roce 2015. Jednak jsme chtěli být prostě připraveni na budoucnost, protože už minulých 15 let se říká o tom, že IPv6 už jako je za rohem. Takže jsme říkali, chceme být připravení. Chceme taky v podstatě být na špičce. Jo? Chceme, abych já mohl chodit tadyhle po nějakých přednáškách a povídat o tom, tak samozřejmě musíme něco dělat. Takže to je další důvod. A co je asi podstatný, je po nějakých prvotních analýzách se zdálo, že to nebude až zase tak složitý. Takže nejdřív jsme si to vyzkoušeli na vlastně interní síti. Jo, máme samozřejmě několik interních sítí, takže úplně na začátku máme nějakou interní síť pro management serverů, která vlastně je úplně oddělená od uživatelů a od zákazníků už vůbec, doufejme. Takže tam jsme si vyzkoušeli IPv6, vlastně ta IPv6, jako ta síť běžela přímo na IPv6. Takže to byl test. A potom jsme teda přistoupili k samotné implementaci, což v našem případě teda znamenalo v podstatě o to, že jsme si zažádali o IPv6 rozsah, což není problém získat, pokud máte autonomní systém, na rozdíl od IPv4. Sedli jsme si, udělali jsme adresní plán, že celý tý naší sítě s nějakou úvahou do budoucna. A v podstatě a zahájili jsme teda komunikaci s providerama, protože my máme 3 vlastně internetové providery, který nám poskytují připojení. Takže jsme s nima si vyměňovali nějaký maily, nějaký schůzky, což není jako moc práce, ale zabere to nějaký čas. Jo, v našem případě jsou nějaký 14 dní, 3 týdny. A potom vlastně došlo ke konfiguraci síťových prvků, což je nějaká práce, v našem případě ale to nebylo nic podstatného, to nějakých 10 mandates, v podstatě nic zásadního, ale je to nějaká práce, to znamená, musí se skonfigurovat firewally, musí se skonfigurovat právě ty BGP, že jo, spojení, jak jsem říkal, my jsme vlastně LIR, takže ale je to hodně o komunikaci a potřeba s těma providerama samozřejmě o tom mluvit. Naštěstí vlastně všichni ti provideri, kteří jsme měli, tak jako byli tak nějak připraveni na to. Na co jsme narazili, což je možná ta nejzajímavější část z celé té přednášky a proto tady možná jste. Paradoxně nejvíc času nám zabralo ne jako nějaká sítěřina, že někdo konfiguruje nějaký switche a routery a podobné záležitosti, ale bylo to, že jsme museli vlastně projít
naše interní systémy, zejména databázové struktury a vůbec nějaký prostě datový pole, který máme různě rozesetý, že po x databázích, protože samozřejmě na spoustě míst my třeba ukládáme IP adresy, jo, z nějakého důvodu, pro statistické účely, pro, já nevím, potom dohledávání nějakých věcí. Takže jsme museli projít to a že jo, měli jsme tam, já nevím, že IP adresa je prostě 15 znaků, že jo, tak jsme to museli prostě zvětšit na víc. Takže to bylo vlastně nejvíc práce, protože pochopitelně toho softwaru, ať už interně vyvíjenýho nebo různě nakoupenýho, provozovanýho, máme docela hodně. Takže to nám zabralo nějaký čas, museli jsme na některých místech to upravit, jak jsem říkal, třeba zvětšit tu databázi, zvětšit nějaký políčka, upravit nějaké velikosti datových polí a tak podobně. A další věc, na kterou jsme narazili, že my jsme měli nějaký hraniční v podstatě load balancer, nějaký zařízení nejmenované firmy a to prostě neumělo load balancing IPv6 věcí. Takže jak jsme to vyřešili? Vyřešili jsme to tak, že jsme tam místo toho dali Linuxový server, což mimo jiné mě přivádí k takový, a teď ať se na mě nezlobí prodejci krabiček, který tady jsou, za mě pokud neroutujete víc než 10 gigabitů, tak mě nedává smysl si kupovat nějakou krabici na to. Jo? Prostě Linuxový server s nějakou síťovkou to zajistí a v podstatě máte řešení na neomezeně dlouhou dobu. Takže jsme museli v podstatě vyměnit, nebo respektive nepoužívat tohleto zařízení a místo toho používat Linuxový server pro ten TCP load balancing. A vlastně jeden z našich providerů měl problém, že ten směrovač, který vlastně poskytoval tu naši linku, tak taky neuměl IPv6, takže to museli přeložit někudy jinudy, tak aby to IPv6 podporovalo, což tohle bylo v roce vlastně 2015, na konci roku 2015, to znamená, předpokládám, že pokud to budete řešit dneska vy, tak už ty problémy tam třeba nebudou a už dneska je na to asi každý připravený. Protože tady CESnet dělá semináře už nějakou dobu, tak věřím, že už všichni provideri na to jsou připraveni. Tak, ještě nějaký vlastně potom věci z toho provozu, to znamená z toho roku a půl, kdy to teda provozujeme, na co jsme narazili. Upřímně řečeno, překvapivě skoro na nic. Ta samotná síťařina funguje, nicméně narazili jsme na to, že zejména monitorovací nástroje dneska v podstatě do značné míry ignorují IPv6. A u nás se to projevilo tak, že dělali jsme nějaký upgrade cache, jo, není důležitý. Nicméně způsobilo to, že nám prostě nefungovala IPv6. Přes IPv6 jste šli a tím, že my poskytujeme prostě šestkový záznamy v DNSku, tak prostě kdo má aktivovanou primárně šestku, tak k nám jde přes šestku, tak prostě k nám se ty uživatelé nedostali. My jsme na to přišli za den a půl, jo, a myslím si, že už to tady někdo říkal předtím. A to jednoduše proto, a to máme tři externí monitoringy, kromě toho, že máme my nějaký Nagios a tak dále věci, tak máme tři externí monitoringy, jo? Máme StatusCake, máme, používali jsme Siux, používáme ještě, používáme New Relic a ani jeden z těch nástrojů nepřišel na to, že se k nám nejde dostat přes IPv6. Takže jsme si vlastně museli napsat svůj nějakou věc, kterou jsme vystavili někam do internetu a tam to zkouší a prostě když tak pošle někomu SMSku. Jo? Takže ta podpora bohužel třeba z pohledu toho monitoringu je poměrně žalostná a jako nás to takhle popálilo a jako nebylo to úplně nevýznamný. A ten další slide je asi jediný slide, který je v té prezentaci zajímavý, tak tam uvidíte poměry toho provozu, že už to jako není úplně nevýznamná záležitost. Takže jenom jako pokud do něčeho takového půjdete, tak pozor na to. A jinak se teď teda dostáváme, jak říkám, k tomu jedinému zajímavému slajdu, který tam je. A to jsou poměry provozu. Já už jsem takovouhle podobnou přednášku dělal zhruba teda někdy v tom listopadu roku 2015 pro Nix. Takže jsem našel ty slajdy a tam jsem našel tyhle ty čísla z roku 2015. Takže je vidět, že tam nějaký posun je. V Čechách
Já teda úplně nevím, jako kde Google bere ty čísla, že ty naše čísla jsou jako hodně jiný. A já bych si trouf říct, že to rozložení jako uživatelů bude dost podobný, takže přece jenom k nám jako chodí měny velká část populace. Každopádně, aktuálně k nám teda v Čechách na MOL.cz jede 4,8, skoro 5% trafiku. A co je třeba zajímavé, je, že Slovensko je asi země IPv6 nepolíbená, protože tam to v podstatě je, já bych řekl, že to je nula, protože, co jsem ještě neřekl, je velmi podstatnou část tohohle z toho provozu tvoří roboti. Jo, to, že Googlebot občas jde skrz 6, občas jde skrz 4, Facebook hodně chodí přes 6, tam to mají poměrně pořešený, tam že oni mají takový ty pěkný 6 adresy, jestli jste někdo to ještě neskoušel, tak si zkuste rezolvnout facebook.com na 6 adresu. A nicméně na tom Slovensku v podstatě, když bych odečet ty roboty, tak to je v podstatě nula. A hodně velký posun je u Maďarska, hodně velký posun je u Polska. Mimo ještě dotkom je vlastně naše slovinská pobočka, tak tam je to poměrně jako ještě malý taky, nebo po Slovensku nejmenší. Takže to je za mě všecko, co já jsem měl. Jsem se to snažil dožívat ještě trošku rychleji, aby jsme třeba měli možná ještě čas na nějaké otázky, pokud by vás něco zajímalo z toho, nebo případně pokud byste se chtěli na mě obrátit s nějakým dotazem, tak já vás přesměruju případně na naše síťaře, pokud by vás něco zajímalo konkrétního. Každopádně teď, pokud je nějaký dotaz, tak jsem připraven, pokud ne, tak... To bylo rychlé. Nevidím dotaz na slidu. Má někdo zvednutou ruku? Má. Máme tady dokonce dva. Tak já to zkusím objevit v tom pořadí, v jakém jsem to viděl, což nemusí být úplně správně. Každopádně je to v pořadí, jak jsem se na to připravoval. Já jsem se chtěl zeptat, jak jste mluvil o tom monitorovacím nástroji. Pod jakou licencí jste ho vyvinuli, nebo respektive takhle, je to něco... No, možná nástroj je jako takový silný slovo, jo? Jasně, to je nějaký... Každopádně to nevadí se... Šestiřádkový skript, nevím v čem napsaný, který jako běží na nějakým free hostingu, kde si, jo? Takže dobře. To si myslím, že je spíš nějaká věc, kterou dali dohromady. Asi to není jako... Jako, ale jste, takhle... Já si myslím, že asi existuje nějaký tool. Sdílet ty zkušenosti. Jo. Já si myslím, že jako asi existuje nějaký tool na to. Můžu se zeptat chlapců, co to dělali, jestli se jako cítí na to, aby to někomu ukázali. Každopádně ono to asi není jako těžký něco takového udělat, ale spíš o to si jako uvědomit, že něco takového musím dělat. Respektive možná je to spíš o tom tlačit na toho mýho poskytovatele, protože my samozřejmě na ty naše partnery, že ho tlačíme, že tohle to se stalo, je to nějaký 2 měsíce, jo, co se nám to stalo. Takže já třeba věřím, že když jim jako víc lidí bude psát, hele, my jsme to potřebovali, a říkám, určitě něco existuje, ale ty, které jsme my používali, tak prostě minimálně tam to, ta podpora nebyla. Nebo ona tam není prostě to, že oni jedou prostě na té čtyřce, nebo oni zkusejí rezolvnout, že ten hostný, stáhnou stránku, kouknou se, jestli tam jsou ty správný čudlíky, ale vlastně neuvěří se, jestli je data 6. A jsou nějaký weby, který vám řeknou, že jo, jestli ten váš jako web je dostupný po IPv6, nevím, jestli mám pocit, ty CESNET dokonce něco takového provozuje, nebo NIC něco takového provozuje, jo, že vám zkontroluje, jako jestli to máte správně, no, tak to se asi dá použít, to nějak skrypovat třeba jednou za čas. Mám pocit, že možná my to takhle máme udělaný, totiž že voláme nějaký web někde jako opakovaně. Radek Zajíc, dobrý den. Já mám vlastně jenom jeden komentář k tomu Slovensku, tam kromě UPC, který s IPv6 začalo teď nedávno, tak není téměř žádný provider, který by to nasazoval ve větším, proto asi ta čísla. A potom mám dotaz k těm IP adresám, jste zmiňoval IP adresa 15 bytů v databázi, to mi zní jako textová IP adresa. Když jste zvětšovali ty políčka, přecházeli jste na binární reprezentaci, protože s tou se pak pracuje mnohem líp i třeba při analýzách nebo... To se mě asi ptáte moc, každopádně jako tím, jak jsme velká firma, jak máme spoustu databází, spoustu tabulek, tak asi ani vám neřeknu, jestli to je, předpokládám, že někde je to tak, někde je to jinak, ale tohle z toho asi už nevím. Upřímně řečeno, tam je asi jednodušší to ukládat v tom
v tom textovém formátu, takže jako dneska už disky jsou levný, takže jako jestli tam uložím pár bytů víc, asi no, už ano, není to. Ano, já možná se to můžu uložit, já jsem totiž narazil při konfiguraci jednoho takového zařízení, můžu to říct otevřeně, je to VMware, který se tváří, že funguje s IPv6 a přesně ukládá databáze a hlavně co dělá ještě co nejhorší, tak on ty databáze porovnává, on ty IP adresy porovnává textově. Takže jestli jste zaznamenali v té smršti, v tom radní nadejvárně to, že adresa se dá různě komprimovat, když se tam různě přidávat, ubírat nuly, existuje nějaký kanonický formát, tak třeba u VMware tohle přesně nefunguje. A když prostě máte adresu, ve které je hodně nul, tak ona se textově neporovná, protože ač je shodná, tak ty nuly se jednou potlačí, jednou ne. A nefunguje to, takže možná to nebylo, ale pokud to chcete neukládat. My zase jako neděláme s těmi adresama nějaký fancy věci moc, my to víceméně máme pro nějaké účely, v podstatě pak někdy zpětného dohledávání informací a tak dál. Takže jo, co jsem ještě zapomněl říct, vlastně jeden z těch problémů, na který jsme narazili, byl geolokace. Jo, pokud děláte geolokaci přes IP adresy, máte třeba koupený nějaký databáze, tak tam jako jsme zjistili, že úplně to nefunguje spolehlivě pro vlastně šestkové adresy. Někde jo, někde ne. Prostě ta úspěšnost toho překladu je jako menší pro ty šestkové adresy. Doufám, že se zase časem zlepší. Ještě tady máme jednu otázku na plátně. Mal byl v době nasazování vlastně nadnárodní korporací, nyní je vlastně původními Čechy. Je to nějaký rozdíl jak novou technologii, jako IPv6 prodat vedení? Jo, ne, není, protože to vedení jsem tam já, takže jako jsem tam třetím a teď jsem tam já v téhle oblasti. Jako upřímně, jako myslet si, že já nevím, board MOLu bude řešit, jestli jako IPv6 nebo IPv4, to asi je pod rozlišovací úroveň tím, že to je jako projekt na 14 dní, 3 týdny s nějakýma relativně minimálníma nákladama, tak to asi není jako něco, jako chápu u providera, kde to je jejich core business a tam asi předpokládám, že se to řeší na nějaký vyšší úrovni, jako u nás, jako u, kde tohle to tvoří nějakou okrajovou, to je takový podhoubí něčeho, tak to víceméně bylo jenom na rozhodnutí jako uvnitř vlastně IT organizace, jsme řekli, jo, chceme to udělat, tak jsme to udělali. To máme samozřejmě jednodušší asi trošku, protože u nás ty náklady na to nebyly nějak jako znatelné. Tak. Teď. Tak, já ještě jednou moc děkuju. Asi tady můžeme ukončit. Děkuju za pozvání.